Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuje já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě nezačneme, je tady tradiční vzkaz na úvod. Určitě chceme poděkovat našim partnerům, což je American Academy, mezinárodní, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka zahraniční učitele, výuka STEM a studium pouze v angličtině, advokátní kancelář Ruben Legal a také Czech Tour, mezinárodní cyklistický závod s účastí těch nejlepších světových týmů, checktour.com. Chceme připomenout, že každou středu, někdy i čtvrtek, někdy i úterý, máme nový formát Insider Briefing, kde se bavíme o těch aktuálních věcech v českém biznesu, médií a politice. A samozřejmě obligátně budeme rádi, když nás podpoříte na našich platformách Hero Hero Patreon nebo na Gazetistu. A komentujte, sdílejte, jsme rádi za vaši zpětnou vazbu, kterou nám často poskytujete. A teď už nás čeká možná asi pro nás trošku netradiční díl, protože zabrousíme do světa umění, kterému se věnujeme spíš výjimečně, je to tak? Je to tak, ale je dobře, že se to stalo. Já myslím, že taky. <laughs> A dneska jsme si pozvali profesora Jiřího Černického. Dobrý den. Dobrý den. Já den. řeknu, co všechno, tak máte hrozně moc titulů, teda to jsem profesor, docent, magistr, akademický malíř Jiří Černický, je to tak? Vedoucí pedagog ateliéru Malby na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze, absolvent Akademie výtvarných umění a Vysoké školy umělecko-průmyslové zvané Umprum, kde teď učí. Malíř, vizuální umělec. Fantastická jedna věc od vás. Teda ještě jsem se díval zpětně na, na pár věcí. Heroin Crystal, všichni si to najdete, je to myslím, z roku někdy v polovině 90. let. Skvělá věc. Uh, zajímavá, uh, inspirativní, ale teď myslím trošku jinak umělecky. Takže velký jméno ve výtvarném světě je to tak asi? Je. Já k tomu nebudu vyjadřovat. Protože jste, vy jste, vy jste, vy jste držitel chaloupeckého ceny ano. a držitel, a tu cenu já jsem neznal, Šorošovi ceny? Jo, Šorošový? ale ceny má Let's grow. Jo, no, dobře. Ale čím jste zaujal veřejnost poslední doby, tak je to dopis, který jste... Já bych tam teda ještě doplně v, v tom kontextu budoucí bývalý pedagog. Je to Už vás? teď bývalý pedagog. Ne? No ještě no. furt, jako ještě jsou před náma promoce. Budoucí bývalý pedagog. No, nebo emeritní, <laughs> profesor, Emerit, nebo... emeritní profesor. To je takový... Vážný. Uh, pozornost, asi nečekaná, uh, na vás padla kdy jste napsal dopis svým studentkám, svým studentům, kolegům, kde jste řekl, že teda končíte. Vyjmenoval se, podle mě je ten dopis velmi kultivovaný, my se budeme snažit tu debatu držet velmi kultivovaně, nechceme sklouzávat do nějakých kulturních válek. Kde jste vyjmenoval nějaký problémy, které na té škole jsou a necítíte se už tak svobodný a proto odcházíte. Ten dopis si můžete všichni přečíst. On je starší, teda pokud se nepletu třeba čtyři měsíce a objevil se, ale někdy dva týdny zpátky. Nebo týden možná. Ano, původně jsem to napsal jen pro kamarády, protože se mě ptali lidi dokola, že abych nemusel papouškovat, proč odcházím právě já, že jo? protože jsem neměl nějakou eh, jako co se týče kvality výuky, jsem neměl nějaký problém, tak jsem si říkal, že to se píšu a Poslal jsem to všem a vlastně se nic moc nedělo. Nikdo nereagoval, až jsem se sám divil Aho, a pak mě řekli, někdo si to přečetl, občas kamarádi, kteří jsou mimo školu, tak začali mě dávat hrozně pozitivní zpětnou vazbu. A, a vlastně jsem ji ani nějak moc nedostával ze strany mých kolegů a studentů, protože se jich to trochu týká, že jo? No a pak se mě zeptali, jestli by to mohli zveřejnit. Já jsem si říkal, no, proč ne, když jestli si stojím za svým názorem, tak jsem dal, tak ať to jde ven. Um, takže jestli to chápu správně vlastně, tak, ten, tak ten, ultimátní cíl toho dopisu byl vlastně jenom, řekněme si, uzavřít nějak v tom vašem kolektivu tu životní kapitolu, vlastně to jako vysvětlit ten, ten, ten a nebyl tam ten motiv, který se to přelilo teďka, nebo to co se děje, teďka, do nějaký celospolečenský diskuze. – Proč proč odcházíš, jako jaký jsou důvody, protože já jsem se taky nějak jako bych choval, a bylo mi to líto i jako že odcházím vlastně, jo? A protože tam máte i jako zajímavej plat, jako já teďkon vlastně nemám, nemám jsem nezaměstnaný, že nebo jsem na volné noze, takže to není moc příjemný. Hmm. A tak říkal, jaký máš důvod, prosím tě? No tak jsem to nejdřív říkal krátce, a pak jsem říkal, třeba to stojí za, za zamyšlení. Tak jsem si na to dal čas a sepsal jsem to a tý, po, tom, co jsem to sepsal, už jsem neměl žádnou reakci. Čili ani z toho... Ani, zevnitř? Ani zevnitř těch okruhů ne, nepřišel někdo Student, a Dokonce jsem se ptal jako studentů, že tam mluví o studentech, jo, jestli to vůbec dostali, ten dopis. Dostali. A teď tu reakci máte, když už je to jako veřejně známá? Ale... No, nějakou reakci mám, ale nechci, nechci to... Je to složitý. <laughs> litujete toho nebo nelitujete, že se to Vůbec dostalo? ne, tak jako já se dívám dopředu. Ne, ne, nedívám se do záru, jde, jde mi spíš o to, když už chcete, abych se s váma o tom bavil, tak pojďme to postihnout nějak tak, jak to je co nejblíž, když je to strašně těžký samozřejmě a strašně mi jde o to, aby jsme nic jakoby ne, nestigmatizovali, nezatajo, nezatajovali, aby jsme se bav, snažili bavit co nejpřesnějš, ale taky co nejjemnějš. Dobře, tak já začnu. Mm -hmm. já jsem říkal, že ten dopis je velmi kultivovaný a taky mě překvapila ta jako poměrně prudká reakce z některých kruhů, stalo se to asi součástí nějaké kulturní války opět v některých kruzích samozřejmě i pak na sociálních sítích se objevil ten dopis ve spojitosti s dokumentárním filmem Zkouška umění, který se ale týká Akademie výtvarných umění což je jiná škola netýká se Vysoké školy umělecko-průmyslový. K tomu se dostaneme. Nicméně, já budu citovat z toho ropisu, aby jsme byli co nejpřesnější. Odcházím, jelikož své působení ve škole neschledávám dostatečně funkční z důvodu příliš rychlého vývoje doby. A nerad bych vás sám sebou limitoval. Nevím, nemluvím ani tak o umění, jako o fenoménech souvisejících s jakousi vypjatostí doby. Vy tam O tom mluvíte a říkáte: Názory druhých respektuji, přesto výsledné střety nevnímám vždy pozitivně. Máme to chápat tak, že se necítíte svobodný? My na, na tý, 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 tý tý škole tý. poslední, dejme tomu, a to ono se to spíš zhoršovalo. Poslední tak tři roky jsem vypozoroval nějakou tendenci, která se špatně popisuje. Jo, a taky samozřejmě můžu být napadnutelný, ale vlastně ku podivu v zahraniční literatuře, nebo jak vidím jako zvenku, že to se netýká jenom naší školy. To není fenomén umělecký scény, to se týká škol, škol jako takovejch, nebo vůbec univerzit a tak dále. Tak jsem se o to začal spíš zajímat, kde to jsme. Tak spíš v zahraničí to má svý anglický výrazy, že jo, i když jsou nepřesný. Člověk si musí hledat vlastní výrazy a hlavně nepaušalizovat. Jo? Bavit se s konkrétníma lidma o, o nich samých a konkrétně, hmm. aby naz, nezabředl do nějakého prostě generalizování a tak, to bych hrozně nerad, I, i když te, mnohdy není možný toto neudělat. Jo, Když se mě budete ptát, abych něco popsal, tak stejně tam nějaký generalizování bude. Takže to není většinový jev tak. Je to jev, který postihuje globální svět, svět, typu spíš západní civilizace. Jo? Nevím, do jak, asi v Číně nebo v totalitních režimech to tak není, protože jsou školy svobodné, ty, ty ve světě, kde jsou univerzity, svobodné. Tam to je. Tam to, tam to nějakým způsobem zraje už spoustu let. A teď, co se týče, a to je můj názor, jak říkám, nejsem ani filozof, ani sociolog, ani lec, co vědec. Jo. Jsem pouhý pedagog, který se zabývá o umění a samozřejmě o svět taky. To není umění součástí obecního světa. Ale vidím, že to mají ohrom, ohromnou zřejmě funkci, jak se bavím i se studentama sociální média. Jo. Ten vývoj těch sociálních médií, je tak obrovský, že mladý člověk, a tím ho omlouvám, to je omlouva pro, to, pro toho mladého člověka, který to vůbec poprvé v dějinách lidstva nemá vůbec jednoduchý zorientovat se v takové mase informací a dokázat vyhodnotit, co je a co není pravda, a nehroutit se z denodenní masáži negativity, která v těch médiích je. Já bych byl asi stejný jako oni. Asi bych byl na straně jako by těch lidí, kteří neustále kontrolují spravedlnost lidstva. Jo, tak čili já, není to tak, že já bych říkal, studenti jsou špatní. Vůbec ne. Já, ani, ani mi jich nemůže být líto. Je nutné je poslouchat a snažit se jim porozumět. Do jaké míry je to je to ten jev, který popisujete, řekněme, který asi začíná prostovat nějak v západní, v západní civilizací, a do jaké míry je tam třeba nějaká jako institucionální kultura ve smyslu, já nevím, teď dám možná blbý příklad, třeba OŠE, jako Vysoké škola ekonomické, si vždycky mluví, no tak tam je to víc takový jako e, pravicový zázemí, ekonomové, hodně to jako je tímhle směrem, Kapitalist. tak asi se tam špatně cítějí nějaký levicově alternativní ekonomové. E, tak do jaký míry, protože vždycky ty, ať už humanitní studia, případně vyložené jako umělecké obory, byly s jakousi, já bych řekl, lev, vlastně levicovou revoltu proti systému, což je zcela legitimní, tak do jaké míry je to tenhle ten nový fenomen a do jaké míry se tam promítá tahle ta možná oborová, jako, co říct, identita toho, toho oboru? Za první škola bych řekl, že je báječná, jako my prožíváme ve škole skvělý období, jako co se týče vedení a pedagogů, tak tam si nemám vůbec čím, je to Většinou to bývá naopak, že, že, naopak je strnulá ta škola obtěžuje ty studenty něčím nepatřičným a ty kverulou. Teď je to, řekl bych, skoro naopak, že to vedení vlastně otevřený, snaží se víc studentům stříct, snaží se poslouchat, snaží se studentům zařídit psychologa, snaží se ombudsmana, pečuje o jejich pohodlí, jo, ale naopak to cítím, že, že jde nějaká a teď mě berte za slovo, jo, protože nejsem úplně, jako nemám to výrazy o toho psychologa, ale nějaká rigidita jako ze, stran to uměl, ze stran těch studentů samotných a nějaká konvenčnost, která souvisí možná s tím, jak čtou vlastně z těch médií, co čtou z těch médiích, Dejme tomu o důležitých tématech, který řešíme všichni. To znamená feminismus, rasismus, institucionalismus a tak dále. A, tak dále. a samozřejmě nás se to velmi jako umělců dotýká, protože to řešíme ve své práci. Hmm. Jo, A teď byl COVID, ale ono to bylo už předtím. Tím nechci to moc spojovat s tím COVIDem, ale euh, dokážu si představit studenta, který je z toho nešťastný, cítí, že bude, a zase mluvím teď trošku na, na druhou, že bude konec světa a hledá nějakého vyníka. Koukněte se třeba na Grétu. Že jo? jo vidí, hmm. jo? Já jsem boomer, čili jsem viník, který dostatečně, jako v dostatečný čas nezařídil, že to tak nebude. Jo? A jsem první na snadě pro nováčka ve škole se vůči mně vymezit. A To já jako mu nezazlívám. Jo? Jako v jeho očích musím hmm. být jako představitel té instituce, která má moc. A jestli to já vnímám nebo nevnímám, tu roli musím míst. Já mám zodpovědnost. Jo? Ale je samozřejmě ta debata strašně složitá, protože já jsem svým způsobem mnohdy na jeho straně. Mě to hmm. taky trápí a nemám tu moc, abych to takhle zlepšil. A moje úloha jako pedagoga je přijít s optimismem, zbavit ho té zátěže a říct ne všecko je špatně. Moc a moc věcí je dobře. Vyvíjí se svět nejenom k horšímu, ale i jsou právě mladí lidi, jako je on, který se dívají produktivně na ten svět a snaží se co já po světě v, v Ázii, já nevím, v Africe, v Americe, a vidím, že ne všecko je špatný, že vznikají třeba, co se týče pří, uh, přírody, úplně nový skvělý rezervace v Africe, hmm. jo, že lidi začínají pečovat o přírodu, ale když si budeme furt jenom říkat, že svět končí jo, a dívat se na horory, tak nám to k ničemu nepomáhá. A navíc mám takový, jakoby, se snažím přijít s takovým pravidlem: pečujme o svý okolí. To, neznamená, to, nez, to znamená, že když se někde hroutí svět na opačné straně, to, to je ta masáž těch médií, když někde se sesu, ses, sune v Indonésii eh, svah, někde a zavolí celou vesnici a umřete ženy a děti tak do jaký míry my to můžeme ovlivnit? A proč nám to říkají, když se třeba pět takových svahů někde se sunulo, nebo někde nějaká maminka umřela hmm. euh, někde na křižovatce hmm. jo, a nám hlásí teď ve Francii. proč nám tohle to říkají? Tyhle ty temný, jako my, my, s tím nic nenaděláme. Je to masáž temnoty. Jo? Hmm. Ale já si to dokážu odfiltrovat a hned na to zapomenu víceméně. Jo? Odkliknu si to na mobilu a nedávám tomu velkou váhu, protože je to denně. Jo? Ale když jste mladé a ještě tu zkušenost nemáte a ta mysl je ještě otevřená a je zranitelná, tak samozřejmě, že k tomu může dokázat a dokážu se vcítit do těch mladých lidí, že je těžký problém. Možná, když to ne nedochází vlastně v určitém smyslu ke krizi autorit, který by to nemyslím ale který by možná za tu společnost, za ten systém měli mít tu schopnost nějakého ať už politického, institucionálního, akademického jako leadershipu a vlastně mít tu, tu schopnost říct tohleto veřejně. Pro mě třeba ta Greta bylo, bylo vlastně, byl zvláštní případ toho, že u Grety je naprosto pochopitelný, že ve svém věku je znepokojená, hysterická, nebo jo, jakože má ten vztek a ten, řekněme, dětský, tu emoci a, a, a to. A vlastně na té protistraně Uh, si myslím v tom trošní chápaní, někdo, kdo přijde a řekne přesně to, co vy jste říkal. Jako, určitě jsou problémy, které je potřeba řešit. Na druhou stranu, uh, ne všechno je tak špatný, tady se dějou konkrétní kroky. A místo toho, ty politici, kteří mají vlastně být tím řešením a tou autoritou, tak na sebe nechají křičet jí v tom, v tom parlamentu uh, a říkat, jako, ona má pravdu, to je vž, planeta hoří, jdeme do, jako do háje a, a jo, že vlastně že bych už se na sebe neměl připravovat? Nebo ne, já jo. jsem na straně Gréty, že jo, když <laughs> vyhru, se mě spousta lidí na mě bude plivat, tak já bych ona má jako. Já nevím, ona teenager, já nevím kolik už je ona já že dá Teď už je, není. Už je, už je no, přes 20, jo. No, ale, ale ona má právo na toto říct. to, to, to říct. A má pravdu jako, jako mluvčí si generace. Jasně. Ona má právo být i nezralá, ona má, má právo křičet na, na mě, Jasně. jo. Ale to neznamená, že já se zase budu jako dospělej, nesmím se vymezovat, musím ji nechat křičet, ale musím mluvit víc rozumně, hmm. jo. V nějakých souvislostech, v nějakých taky reálných možnostech, jo. Protože každý nemá možnost velký, velký moci, každý nemá velkou hmm. moc. Já, já, mám moc v rámci mé školy jako pedagog jo, a snažím se ji co nejvíc umenčovat, ale nemůžu říct, že není, samozřejmě, hmm. že A pak má moc jako umělec. Ale ta moc jako umělec může být i krátkodobá, to znamená, že já můžu dělat nějaký umělecký štrajk, nějakou performance, která dneska bych řekl, že není braná moc vážně, a nebo na delší trať. To znamená, udělám umělecký dílo, který v průběhu času, to může být i desetiletí, bude na lidi nějakým způsobem působit, Hmm. A uvidí se, kde jsou lec jaký jakoby niance, a tak dále. A, tak dále. Hmm. a to je umění, kde je více vrstevnatý a nepůsobí jako na tak, jako, jako groteska jo? nebo nějaká karikatura nebo něco takového. Hmm. A na to především sázím, a to je moje silná stránka. Hmm. Mě, a mám takový pocit z toho dopisu, když to schrnu, co jste teď říkal, tak vlastně my se nacházíme v době na první pohled, kde dochází k nějaký změně. Nepochybně. Uh, ať už je to ta klasika, kdy se střídají generace, dochází k nějakému vytváření těch mladých, ty tlačí na ty starých, samozřejmě tam dochází k nějakému generačnímu střetu, ale máme tady i klimatickou změnu, která ovlivňuje globálně zhlídění. Ta doba je poměrně napjatá, nervózní, sociální sítě to umocňují, amplifikují. Uh, tohle je vlastně podle mě situace, když to srovnám s koncem 60. let, kdy ta to bylo jako hodně podobné v tom, že taky ta temnota tam byla trošku vidět, byť ty důvody byly jiné. Uh, by to umění mělo vlastně jako vzkvétat. A teď já to stáhnu na tu školu. Jak se to vlastně odráží v tom umění? Protože já když si to přečtu, a teď si to zasajím do nějakého kontextu, tak já bych vlastně byl zvědavý na to, co z toho vzejde. A pouštěl jsem si třeba tu zkoušku umění, a já nejsem schopen rozeznat, jestli to je, jestli to jako je ta kreativita, kterou má ta doba přinést, nebo, nebo vy, je, vy, vy vedete ty svoje studenty, aby k ní nějak mířili. A teď já nechci ty jednotlivé díla nebo ty studenty jako zostuzovat, ale mně to přišlo infantilní chvílem. Je to vlastně na to, v jaký době jsme, mi to přišlo strašně povrchní. No já to zase nechci stigmatizovat, nechci říct, že je to takový nebo makový, ale pokusím se vám, se vám to popsat. Jo? Já jsem ten boomer, že jo? jsem ten devadesátkář, jsem, ten, kdo jsem byl součástí revoluce moje generace. Že jo? A ta naše generace byla spíš taková, že se snažila, dejme tomu i ty politiku nebo tu společnost, který, který žijeme, tak dejme tomu uchopovat z pozice odstraňování tabu. Jo. Celý život je odstraňování tabu. Jo, a to nás taky rajcuje, že prostě jsou nějaké konvence ve společnosti, které jsou absurdní, jo, a je dobré na ně upozornit a osvobodit se od těch kliše nebo od těch tabu, jo, aby ta společnost byla prostě svobodnější. A teď si vemte, že já jsem tak teda 56, že jo, roční, nebo je mi 56, a teď si vemte, co, co naše nebo vy, že jo, co jsme prožili, že jo, já, si, já si pamatuju železnou oponu, že to bylo fakt, kdo nepoznal komunisty, že jo, tak. Těžký mu to vysvětlit, jo. Hmm. Já ještě jsem byl, byl z domy, kdy byl Lenin, jo, Stalin, že? takovýhle jako těžký témata, totalita, že? Pak byla taková kde říká nebezpečná devadesátka zase prostě víme, že to bylo furt špatný, furt špatný a celý život jako by, když to řeknu na jednu stranu, ve špatný době, jo trošku jako Havel, jako paráda, no a pak jsem spadnul do Klauze a do Zemana, že jo, Put je to temnota, temnota, že jo. Teď, to, teď mě berte s nadcáskou. Nechci nechci, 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 nechci nikoho stigmatizovat zase. Nicméně, já už jako by jsem prožil fakt dost by hrůzy, samozřejmě moc krásného. Nikdy to není černobílý, úžasný, mám jiný zážitky, které jsou velmi pozitivní. No. Ale teď ty mladší lidi, kteří přišli, kteří tu zkušenost nemají, tak mají úplně jiný pohled, úplně čistý oči. Že jo? a cítějí to jako já v té době, ale ještě je to o to horší, že jsou ty rychlejší média a je ještě víc a ještě je větší tlak. Jo, čili já bych řekl, že větší jakoby nějaký zmatení. Jo? ale je to, moje, je to můj názor. Jo? a proto já mám spíš tendenci říkat, hele, neblázněte, jo, jako, to jste ještě neviděli, když byla tato a tato doba, to je jedna tragédie za druhým. Fakt si nevyberete. Vemte si, kdybych vám říkal, vyberte si domů, k dobu, kdy bylo líp. Do který byste se chtěli vrátit? Do bel epok, nebo kam někde 19. století, nebo kam já bych nechtěl jindy než tady? Vemte si, jaký už teď máte práva, jak od 90. let se to změnilo k lepšímu. Hmm. Jo. Si vemte, Dalaj Lama prostě neustále mluví pozitivně, i když je to ten nejhorší osud, jaký můžete mít. Jo. Takže, já jsem paradoxně jako starý pardál, jsem pozitivista, jsem pozitivní a snažím se jim říct, že teď je to právě jako dobrý a že je to selanka. A to, to, je mi jasný, že nemám rád Putina, nemám všechny to zlo, kterým jsme oplavili. Ale není jenom zlo, je i dobro a je neskutečný dobro. A pečujme o to dobro. To je naše, jakoby, to je naše úloha. A ne, nepromítá se tam... Mně přijde, že ty sociální sítě opravdu jako měnějí tu nepochybně tu společenskou diskuzi. Ta generace je vystavená v míře, která je, až bych řekl, toxická. A mě na tom dokumentu, byť jsem teda, přiznám se, fakt jsem viděl jenom ty klipy asi ze stejného vlákna Martina Vajze z toho dokumentu, a mě na tom přišlo, že je možná předěl v tom, že spousty děl, v minulosti jsem vnímal, že to je komentář ke společenské situaci, že to mm. je boj... – No to já jsem s, právě nedořekl, že jo, s o v o těch dílech. No, Mě to znovu nabrgáváte. Já teda řeknu jenom jeden no. ten svůj postřeh, že to je jako kritika, uh, útok uh, mm. na systém, na, mm. budu říkat patriarchát, feminismus, uh, pa, patriarchát, no, cokoliv, no. vlastně moc, mm. moc, mm. systém, instituce. A přišlo mi v tom dokumentu že vlastně najednou ty díla jsou výrazně o těch jako autorech. Jo? No, že vlastně to ty... je jako pohled sama na sebe a projekce jako sebe bez a nevidím tam to, co Ale se taky mi to neberme. Předtím. máte svým způsobem pravdu, ale pokusme se na to podívat zase tak, aby jsme neubližovali lidem, kteří mají jináčí vidění světa. Prostě je to vývoj. A když jste nešťastný samozřejmě nebo máte pocit úzkosti z budoucna, jo, který si myslím, že za mě, aspoň jako za toho člověka z těch devadesátek, je ne tak úplně opodstatněný, protože já jsem schopný vidět i ty pozitivní věci a když se kouknu na vyložený lži a blbosti, které jsou na internetu, tak je prostě nečtu. Jo. Mm -hmm. Ale když už teda ty úzkosti mám, tak se je snažím s nimi pracovat, čili je to ta autoterapie. Jo, je to auto A co já mám třeba problém? Ve škole je a ten je, dlouhodoběj, ten je dlouhodobější než před pěti šesti. Té celou skoro moji uh, kariéru je. je že když k nám přijdou lidi ze střední školy, tak je prach bídný, jsou, mají dějiny umění. Jo? Oni se sice učí od pravěku do 19. století a pak šup, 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 udělají, jdeme, tomu ranou modernu, do první světové války, takže jako dobrý. Takže ještě Matis, jo? Nějaký ještě horko těžko dadaismus, jo? serialismus spíš možná. Jo? Jenomže my, vy najednou na nich chcete, aby dělali současné umění. Jo? A tam je obrovská bublina, dejme tomu od 30. let do současnosti, která sam, sami není tam, cítím, že není ten

A je to, řekl bych čím dál horší a horší. A pak chodí na výstavy. To znamená, oni vidějí ty věci, co jsou nyní na, na výstavách. A ty tady vlastně ne v těch vrstvách. Tam jsou, tam jsou kódy na těch výstavách. Mm. A oni vidějí jenom ten vlastně ten nejvyšší kód, to, jak to vypadá. A to nějak, s tím nějak pracují, ale ty souvislosti, které jsou vevnitř, ty málo kdy dokážou rozšifrovat, ale protože nemají to vzdělání. Že? A úkolem mě jako pedagog, pedagoga, je víc k tomu, aby viděli ty vrstvy aby byly zasvěceny jako do podstatny toho umění. A je čím dál větší práce je k tomu donutit a proč je k tomu nutit, to nevím. Zase nemluvím jako o všech, prosím vás. Jo. Jsou tam samozřejmě poctiví studenti, nechci paušalizovat, jo, Prostě, ale je tam velké množství studentů, že, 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 mám pocit, že je to naprosto nezajímá, tyhle ty věci. A když se jich zeptám na základy, tak někdy vidím, že prostě reagují úplně, slyšejí jako jména, které jsou strašně důležitý a bez nich nemůžete vůbec být jako poprvé v životě. A to mě jako nechci říct, že rozčiluje, mám z toho smutek. Mám z toho smutek. Hmm. Jo, a kolikrát mám smutek a on říká, hele, nebuď smutný, a radši nám řekni, co, co to je. Že jo. Říká, ale neřeknu, protože je to široký téma, to se nedá říct třema slovama. Jo, to je prostě celý hnutí, který má za sebou zase nějakou filozofii. Já se divím, že se to neučíte v dějinách umění. Jo, a teď jedna studentka zvedne ruku a učíme. Tak jak to, že to neznáte? My jsme tam nechodili, ty dějiny umění. A tak víte, jak je problém učit bez toho, když není vzdělání? Učení bez vzdělání, to je protimluv. Takže vy pak tam jdete a vidíte, že ty umělci pracují jenom se svýma emocema. Když nemáte vzdělání, tak jsou emoce, sázíte na emoce a takhle to vypadá, že přijde ze střední školy a já s nimi, jestli si ho mám vybrat, mám 80 studentů, uchazečů a teď všichni mi předkládají emoce. A já se ptám, jako jestli zatím je, dejme tomu, je tam nějaký kubismus, nebo je tam nějaký a tak dále, znáte tohle, to, když to vypadá tak a tak. A oni koukají, Dobře, středoškolské středoškolský vzdělání je prachbídný, co se týče moderního umění, protože pro nás se týká umění 20. století a začátek tohoto hmm. a tam je to špatný. Takže většinou ten člověk, když už se dostane, tak je na něj tlak na vysoké škole. Musí to dohnat. No, ale samozřejmě, že je čím dál horší tendence a musí škodit na ty přednášky a tak dále a tak dále. No a pro pedagoga je to otravný, že nemá s čím zacházet a bavit se jenom o osobních emocích. Hmm. Jako není moc konstruktivní. A my jsme prestižní škola, a ta prestižní škola je postavená na vzdělání. Jo. A to vzdělání se nedá ošulit v žádném případě. To mě vlastně hrozně překvapuje, protože když se podíváme na podmínky, které má moderní umění teď, tak jsou nepochybně nejlepší v historii. Je tady velký trh, je tady velké uplatnění. Já jsem, my jsme se o tom bavili před natáčením my spolupracujeme, my jsem spolupracoval mnohokrát a mám rád Vysokou školu uměleckou průmyslovou, protože jsem ty lidi považoval vždycky za mimořádně kvalitní a když byli mladí, já jsem se s nimi tisíckrát, a tímto je zdravím, protože někteří poslouchají Insider, tisíckrát dohádal nad jako blbosma. Oni mají svoji pravdu, ale mě to vlastně bavilo, protože mi ukázali něco, co uh, jsem si nedokázal představit. Jo? A třeba mi dokázali přesvědčit, že tohle, to, co si myslíme my, je správně, to, co si myslíš ty, je moc konvenční, tak kde se to vlastně bere, když jsem v té ideální době z hlediska svého uplatnění, z hlediska uh, celého fungování, celé té umělecké obce? Za prvý si myslím, že to tak není. Může to hmm. tak být k grafickým designu. Jo? Grafický designu design dobře. Jo? Tam jde o ale u nás na volné katedře je to velmi těžký. Jo? U nás jako já rozumím zcela jejich úzkosti, protože prosadit se tak, aby člověk dělal to, co chce dělat, je skoro nemožné v současné době. Je sice nějaký trh, ale ten trh se týká čistě malby, dalo by se říct, nebo malby středních formátů, jo, čili velký formáty kupují instituce, ty skoro nekupují, a chodáci umělci musí sklouzávat k, maldě, k malbě a zavděčovat se trhu, jo, což je destu, absolutně destruktivní pro umění. Je mi líto strašně fotografů. Fotografové neprodávají fotografie. Fotografie nikdo nechce. Zase jenom občas nějaká instituce, která je ochotná, ale víceméně se rozdávají fotografie. Venku je to úplně naopak. Tam fotografie jsou velmi jako úspěšné, to velký, je, obrovskou cenu. Jo, špičkový fotografové. Takže když vidím zkoušky skvělý studenty naše fotografie, který vím, že to budou muset šolichat, tak je mi chlí to, co myslíte sochy. Kdo si koupí sochu? Možná nějaký jako ve veřejným prostoru, nic to je málo, teď je to obsazený, že jo. Dáve černý, všude davy černý, jak se dostat, jakoby jo. jo ne, prostě ne, ne, jako nechci ho stigmatizovat, jo. Ale, Ale je to něco... těžký, když nemáš lokty, jako aby si se furt nějakým developerům a něco, a když seš jenom, umělec, který jdeme tomu je jemný nebo jakoby intuitivní a tak dále a tak dále a tak dále, nikam se necpe, tak vlastně tím je posekáno a nemá vůbec jakoby skoro šanci. Takže mi těch studentů je lí líto a když se mě ptá, jak to, že já se uživím, tak mám takovou jako zase destruktivní smutnou odpověď, která spočívá v tom, že jsem strašně pracovitý, hromada, hromada práce, jako velmi efektivní, Jo, dělám na několika projektech najednou, jenom pár jich vyjde, hodně prohrávám a v občas někdo, někdo něco vyjde a to mě uživí, že můžu potom i jako platit věci jako video art, my si, že někdo kupuje video art, jo, ani náhodou, jo. Čili hmm. prostě a takhle je to v s čem, s jakýkoliv médium, kromě malby si můžu vybrat a je to tragédie. Jsme v nějaký bublině, furt Čechy jsou v takové bublině, která není provázaná se světem. Čili jsme, ten trh je malý, jsme součástí malého trhu. Jo, a je velmi konvenční a konzervativní ten trh. Lidi si spíš kupují věci, které vypadají jako umění, než které jsou umění kvalitní. Hmm. Jo, spíš nějakou stafáž si kupují. Je, je, to, často teda mluchnutý malby, je to vidět, že to je hodně jako ta realistická malba. Ale to nemusí, může i abstraktní, jako jo, ale, ale většinou to má jako nějak vypadat podle někoho, kdo tomu vlastně vůbec nerozumí. Hmm. Um, mě zaujala ta nebo takhle, bavíme se o tom, že jako řada negativních efektů, sociálních se a celého toho prostředí. Na druhou stranu, ne, nesmazává se tím trochu ta hranice těch Čech, že když má někdo ten talent, dokáže to nějak jako dát ven, odkomunikovat, že vlastně má možnost bez těch bariér, aby někam cestoval tisíc kilometrů, jako zaujmout a poslat to svoje dílo vlastně ven? Musíte mít kanál, když jste hmm. ven, tak musíte mít především galerii. Když jste je tady protěžování mladých umělců do 35 let, když jste do 35 let, tak cestujete po světě a máte nabídky jako mladý, hmm. všichni jdou po mladých. Jo? Takže do 35 let uh, máte nějaký programy, jo? Hmm. Vy, když se, můžete se v nich, já jsem do 35 jezdil jenom po světě. Jo? Po 35 už jste hotový umělec a nikdo se vás už nestará, na nejvíc tak nějaká galerie soukromá. Jo, u nás jsou soukromé soukromí galerie, jejich pár, který nějak trošičku jakoby, fungují. Já bych pozvedl e, kačukastner, která je fakt vynikající a má dobrý, do, dobrý lidi. Tam má ty, ty dokáže, že je to taky američanka, dostan, dokáže dostat ven a chová se sebevědomně v zahraničí. Jo, a to je, to je, špička koťátková, že jo. Hulačová a tak dále a tak dále. To jsou produkty téhle galerie, které jsou vynikající a kdo prostě taky záleží na štěstí. Samozřejmě hmm. nejednou najednou někdo prozří, všimne si vás, dá vás do nějakého kontextu a vy začnete jet, protože tam si vás zase všimne další a další, ale musíte mít to štěstí a musíte mít, Tudle mi říkal, dokoupil včeličky, nebo <laughs> takový mušky, který <laughs> se o vás neustále starají a musí z toho taky mít vývar, že? <laughs> jo, takže ale samozřejmě dokoupil, žil v zahraničí, v Německu, tam jde úplně o něco jiného. Čili je mi těch umělců líto, že to nebudou mít jednoduchý a oni to začínají tušit už na té škole. Ano, a samozřejmě jsou úzkostní, ale to bylo jako. Musíte být fanatik, jako umělec, musí být fanatik umění, jo. Musíte tomu věřit, dá tomu absolutně všecko A to je odolný. No, si já tam někdy vnímám jako v těch diskuzích my chceme, a teď vůbec to umění, to beru, že je kategorie, ale to, to, jak vy to podáváte, mi zní velmi jako podobně těm diskuzím, který já mám. z řadou lidí s tím malým který řeknou, jako my chceme dělat tu výjimečnou věc, chceme dělat ten výjimečný projekt, chceme teď komunikační kandru dělat toho velkého klienta, dělat tamhle to. a já říkám jasně, ale ty, ten dobrý výkon nebo ty výjimečný jako věci vznikají mimo tu zónu jsem v pohodě, jo, že jsem, že jako mám na všechno čas, jsem jako úplně v klidu. Prostě znamená to nějaký vypětí, znamená to nekomfort, znamená mm. to intenzivní. Chcete říct, že či... umělec musí trpět? Ne, já, já, to, <laughs> ne, já, to, já to říkám to multioborově. Můžete říct, že ať už je to umělec nebo, nebo, já nevím, mm. tak asi Cristiano Ronaldo, jako docela maká, jo? Uh, sportovec. Prostě v těch oborech ty výkony ty výjimeční výkony prostě přicházejí s nějakou nadstandardní dřinou a mám někdy pocit, že se, že ta vlastně snaha je tohleto trošku jako rozpojit. Jo? Jako... No je, no, tak jako je třeba, zase zbavím se o nějakém procentu těch studentů, ne? není to většina, jsou, říkám, jsou, dejme tomu, dvě třetiny, jako prostě normální, nebo normální, kde je normální, že jo? to je takový blbý slovo, že jo? nebo studentů, který není sebe menší problém. Že jo? No a pak jsou ty aktivističtější, jo? zase neřekněme jim levičáci, nebo tady těma vošklivýma slovama, ty, kterým jde o spravedlnost, jo? tak ty jsou prostě jako aktivnější a hlídají to, aby, se, aby ta spravedlnost byla. Jo? No a ty samozřejmě, tam cítím takovou tendenci k rovnostářství. Díky, že jste se dokoukali až sem dál. To dostanete pouze, když se přihlásíte do klubu Insiderů, na naše platformy, na Patreonu Hero, Hero a nebo na Gazetistu. Co se dozvíte? Bavili jsme se třeba o tom, co si myslí o Davidu Černém, o tom, jak fungují významné české kulturní instituce, jako je Národní galerie nebo i ty soukromé, jako je třeba DOX anebo Kunsthalle. Jestli začíná převažovat řvoucí menšina, která je schopná i v tom umění, a i v, i v tom školství uměleckém vlastně překřičet tu, tu většinu. A jestli umění má být víc o tom umělci anebo o nějaké sociální kritice, a vyjadřování se k tomu, co hýbe společností. A co si myslí třeba o tom novém trendu, že umění už nemusí být úplně kreativní ani inovativní. Já se sám sebe považuje za zombí, uměleckou zombí a přízrak z devadesátek. Takže díky, že nás podporujete, anebo začnete podporovat a budete v rámci naší komunity Insiderů. Díky.